Zdravím vás u dalšího videa, které bude vlogem. Já jsem sliboval, že vlastně budu natáčet i cesty na mé vystoupení, ze zajímavých vystoupení. A tenhle ten víkend právě od 23. do 25.6. se uskuteční celkem tři vystoupení. Dneska v Třešti u Jihlavy, zítra v Lukavci u Lovosic a v nedělu v Praze na Praze 4 v ABC Braník. Takže si myslím, že to je úžasná možnost, jak natočit vlog, jak dokáže být freestyle fotbal nejenom úžasný a prostě perfektní sport, ale i taky velice náročný, protože strávím spoustu hodin v autě, spoustu hodin vlastně na vystoupení, není to jenom o těch 15 minutách, které trávíte na vystoupení. Budeme teda momentálně odjíždět z Brna do Třeště, tam bude probíhat trénink a v rámci toho tréninku samozřejmě workshopy freestyle fotbalové a potom samozřejmě i vystoupení a nějaká beseda. Já nasedám do auta a v rychlosti valím do Třeště, ať nepřijedu pozdě. Parkovaná. Konečně jsem dorazil zpátky do Kuřimy. Vy vlastně můžete teďka vidět momentálně garáž, kde můžu svou káru svého Reného parkovat, což je obrovská výhoda z toho důvodu, že když jsme bydleli s Jančou v Brně a já jsem přijel takhle pozdě z vystoupení večer. Kolik je vlastně hodin teďka? 1:10. Je 1:45 ráno, tak nebylo možnost zde zaparkovat. Takhle jsem si prostě otevřel vrata. Dorazil jsem do garáže, zaparkoval, úplně paráda. Dorazil jsem pozdě z toho důvodu, že samozřejmě po tom vystoupení ještě se děti chtěli nechat mnou podepsat na kartičky, na drezy, na kopačky a tak podobně. Potom probíhala beseda, byla úžasná atmosféra, takže tady vidíte, že já jsem vlastně ráno jsem byl v práci dneska celý den, o 16:30 jsem zhruba vyrážel z Brna, v 18:00 jsem byl v Třešti a teďka o 13:45 jsem dorazil zpátky domů. Já se teďka chystám jít spát a zítra někdy po obědě budu vyrážet do Lukavce u Lovosic v Ústeckém kraji. Takže přeji vám dobrou noc, i když teďka uvidíte rychlej střih do druhého dne. 3, 2, 1, teď. Teleportovali jsme se na druhý den. Dneska je 24.6. sobota ráno 11 hodin a už za 2 hodiny musím opět vyrazit na další vystoupení, který bude v Lukavci u Lovosic, kam pojedu asi 3 hodiny. Postupně jak třeba najezdíte tisíce a tisíce kilometrů hodiny a tisíce hodin dokonce strávený v autě, respektive dneska tam pojedu tam 3 hodiny a 3 hodiny zpátky plus strávím asi 3 hodiny tam, to máte jenom 9 hodin kvůli téměř jenom půl hodiny vystupování, protože bude 15 minut jeden vstup a 15 minut druhý vstup. Ale jak jsem vlastně už říkal, a vždycky, když přijdu na vystoupení, tak mě ta celá akce, ty lidi tam, to vystoupení hrozně moc nabíjí. Jdu si dát teďka sprchu, dáme s Janičkou nějakou dobrou snídani. Janička udělala určitě něco úplně úžasného, že Janí? 100%. Ona je vždycky taková němá po ránu, ona si nechce moc povídat, ale určitě to bude skvělý. No a v 1 hodinu vyrazím do Lukavce u Lovosic. Jdeme, ať nestrácíme čas a užijeme si trošku ještě takový pohody. Yeah.
Take it off. Ain't no way I can break it off. Girl, is you really down to pay the cost? Reverse the role that you can play the boss. Already know my vision is faded. I try to evade it, but can't. I know you far from insane, but I keep lying to me, cause I've been dying to me. And it feel like I follow you out in the street, and I promise you all that I know. Everywhere that my mind goes, elevated, heart strong, but my head faded. Way back when we first dated, I'm gone now. Had to go cause I'm Tak já jsem právě teďka zarazil na místo a v rychlosti valíme za pořadatelem této akce, aby jsem se převlekl a bude první vystoupení, které bude o poločase přátelského zápasu. To byla taková rychlovka, že jsem nestihl ani nastavit malou kamerku na to, aby jsem natočil vlastně první vstup. To jsem ještě teďka moc rád, že vlastně budu moci natočit ten druhý vstup, který bude i se zapojením diváků, takže určitě tady uvidíte i nějaký prostředí z vystoupení. Zatím tady panuje úžasná atmosféra, hraje se tady vlastně přátelský zápas mezi SK Lukavcem a pane Prušo, můžu se vás zeptat? Házenkáři z Lovosic, extraligoví, děkuji panu Prušovi, že mi tady zaasistoval. Takže úplně parádní akce, užívám si to tady a budeme se těšit vlastně na druhý vstup. Pane starosto, děkuji moc za pozvání na vaši akci. Samozřejmě tady diváci, co se dívají na toto video, by si určitě zasloužili, co se tady vlastně koná, jaká akce, jaké výročí. Povězte nám o této akci. Co se týče na hřiště, tak se jedná o 90. výročí fotbalu, to založení. Myslím, že jsme si dovolili pozvat sem házenkáře extraligy Lovosic, který vlastně jsou v sousedství, je tam dost kamarádů, myslím si, že to je dobrá akce. Jo? To znamená, že tyhle ty akce my opakujeme za házenkáři. Perfektní. A sejde se k tomu dost diváků, ale dneska je to výjimečný v tom, mm-hmm. že ji máme od rána 960. výročí obce, který se neodehrávalo tady, máme tady ještě zámeček, takže yes. plno lidí se přesunulo z toho zámečku, takže mm-hmm. o to je to trošku jiný, než když máme nějaké jakékoliv výročí fotbalu. Jako, takže no. taková celodenní akce. Je to vyloženě celodenní akce. No, to nám to dneska rychle uteklo. Vystoupení mám za sebou, ale ještě ty 3 hodinky zpátky do Brna, respektive do Kuřimy. Takže bylo to tady úplně parádní akce, už je jenom nachystaná hudba na afterparty. Já ukončuju tenhle ten den 24.6. při druhém vystoupení tenhle ten víkend a valím zpátky do Brna. 3hodinová cesta. Uvidíme se zítra. Ahoj! Takže tento freestyleový víkend už se přesouváme na poslední den, tedy neděli 25.6. Momentálně se nacházíme na Praze 4 v ABC Braník, kde právě tento tým oslavuje své výročí fotbalového klubu a máme tady samozřejmě i dětský den. Vy si užijte vlastně poslední záběry z tohoto vlogu. Určitě sledujte dál a blížíme se do finále. Jak jste mohli vidět, opět jsem měl v tomto vlogu nádherný záběry. Takže tenhle ten vlog měl aspoň kvalitní záběry takhle nakonec, takže lásko moc krát děkuju. My se s váma tady loučíme tady z tohoto videovlogu a z tohoto třídenního maratonu plného vystoupení hodinových cestování. Tři a půl. Nemusíš to mít tak blízko, stačí. Takže Jenče, tak kolika se čeká? Tak jo, já jsem moc rád, že jste vydrželi do konce, tenhle ten vlog byl určitě dlouhý.
popisku tohoto videa naleznete určitě rozpis, v jaký části bylo, v jaký vystoupení. Já jsem to nehorázně užil. Mohli jste okoukat, jak to probíhá a tak podobně, a já už dál nebudu povídat. Každopádně děkuju moc krát za to, že sledujete moje videa. Určitě zanechte like, nějaký komentář, jaký videa chcete vidět další, do jakého města chcete, aby jsem se jel třeba podívat, třeba zabaskovat nebo na vystoupení a tak podobně. A určitě odebírejte tenhle ten kanál pro další videa. Takže mějte se hezky, čus. Ciao.